Zdravím vás z tiskovky Gladiator Games letošních a mám tady Peťu Piláta a rovnou se ho na něco zeptám, ať nám řekne, co nás čeká zítra. Tak čau Peťo, zdravím tě. Čus. Ahoj. Jak se máš vůbec za poslední dobu? Já mám se skvěle, jsem zdravý, takže pohoda. Je toho docela hodně, samý akce, pořád někde skáču, takže nezastavím se, pořád mě to moc baví skákat, takže užívám si to. A opět tady máme Gladiátory, už po hodně moc krátý, 18krát, že jo, jsme to dali. Já jsem nebyl snad jenom na vůbec prvním ročníku, co to začalo, a potom jeden rok jsem byl asi dvakrát, jsem potom ještě vynechal jednou zraněný a potom jsem jel na jiný závody. A takže jinak skoro po každý jsem tady, takže vždycky to je taková třešnička, a jsem moc rád, že můžu opět být. No ok, to je skvělý. A ty vlastně tím, co jsi řekl, mi z toho vyplývá, že už se necítíš úplně jako mladák. Já si pamatuju tvoje začátky kariéry, ještě ti nebylo 15 a tak. Tak jak to cítíš jako sportovec? Víš co, nechci v tomhle krátkém rozhovoru zabíhat do nějakých složitostí, to se může přejít někdy třeba na další pokec. Ale ve stručnosti, jak to vnímáš jako vývoj? Sám sebe jako člověka myslím si, v tomhle sportu. Je mi 27 a pořád tady jsem až na Matěje a Luka, podle mě asi pořád jeden z nejmladších, takže i přesto, jako, když jezdím také dlouho, bylo to z toho důvodu, že jsem začal v 10 letech jezdit Gladiator Games, takže proto také dlouho, že jo. Ale jinak samozřejmě freestyle jde hodně dopředu, ale nicméně myslím si, že nemáme zase až úplně mnoho nových tváří, spíš se pořád držej ty hvězdy, kterým dneska už jakoby taky stárneme, že jo. Takovým tím klukům je 35 klidně a pořád jezdí největší bomby. Ale freestyle jde hrozně dopředu, takže uvidíme, co bude za pár let. Dobře, a když to právě říká, že moc mladých lidí nepřichází, ty jsi jeden z lidí, kteří založili nějaký prostor, kde se dá trénovat a tak. Kam by se mohl člověk, který ho ten freestyle zajímá, jako obrátit? Začal jsem 3 roky zpátky, jsem spustil svoji školu FMX Junior Academy a docela to funguje. Mám tam několik mladých, talentovaných a samozřejmě jsou to úplný mladěši 12-13 let, takže ty ještě na tyhle velké jako akce mají chvilku čas, ale já věřím, že držme palce a že se do toho opřou, budou makat a že tady za pár let uvidíme reprezentovat Českou republiku. Super, no řekni mi nějaký odkaz, kde to třeba lidi najdou vyloženě. Koukněte na moje stránky petrpilat.cz, tam najdete odkaz na moji školu, kde tam je všechno. Paráda. A řekni na zítra ještě, na co se tak nejvíc těšíš ty jako člověk z oboru, z odborného hlediska? Já nedokážu říct úplně největší highlight, na který se úplně nejvíc těším. Já se těším na celou akci. Chci si to užít. Vždycky, aby se nic nestalo, přece jenom necvrkáme kuličky, je to extrémní sport, budeme dělat velký těžký triky a každý se bude snažit, tak hlavně, ať se nikomu nic nestane a všichni dobře dojezdíme a jdeme si ťuknout dobrým českým pivem. Ok, a přece jenom tam jsem slyšel nějaký jako pokus o dvojitý, jako paralelní dvojitý salto, nebo něco takového, to není moc obvyklá věc, jsem to pochopil. Je to tak, kluci podmoláci tady budou skákat vlastně na každé jedné straně dvojitý salto, takže to bude vlastně takový jakoby synchro double backflip a potom i kluci z Francie, Pat Bowden a David Reynaldo budou dělat zase frontflip tsunami takhle jakoby side by side, takže si myslím, že to je docela masárka. Hele, díky, držím palec zítra a vůbec všeho věc nějak se daří, čau. Ahoj, čau. Čau lidi, tohle je třetí rider, kterýho aspoň osobně znám, takže s ním můžu pokecat, není mi to blbý, Matěj Česák, dokonce přijal pozvání kdysi i na Racing Party, tam jste ho mohli vidět, to byl ještě mladý kluk, úplně takový jako kde, co je, hrozně sympatický, takže dneska už je z něj velký chlapák. No a já se ho zeptám taky 2-3 věci. Matěj, zdravím tě, čau. Ahoj. Prosím tě, ty seš teda z toho, co jsem pochopil od kluku, co říkali, nejmladší teda v současné době jezdící, všeobecně nebo na této úrovni freestyle motocrossař? Tak býval jsem nejmladší, teď už asi úplně nejmladší nejsem, teď je pár kluků, co jako i jezdí freestyle, ale asi na této úrovni, nechci se nějak jako custom nebo něco, ale na této úrovni asi jsem zatím nejmladší. Ne, to není žádný chlubení se, to prostě je jako realita, takže jsi jeden vlastně, kolik je vůbec teďka? Teď mi 19. 19. Září, no. Počkej, já zaberu tu kšiltovku, 101 Underground Riders. Mimochodem, přesně, lidi, to je česká firma, která vyrábí hadry pro motorkáře. Sympatický kluci, takže můžeme doporučit asi. Tak. On říkal vlastně, Míla, že to, že tím i občas snaží aspoň trochu podpořit český kluky a tak. Je to paráda, parádní značka, moc se mi to líbí. Už druhý rok s nima spolupracuju a jsem úplně spokojený. Ale znamená to teda, že lidi, kteří si koupí tyhle ty mikiny a oblečení, tak jim vlastně podporujou v tom řetězci
nadějný závodníky. Dá se tak říct. Dá se tak říct, tak to je dobrý, to mám z toho velkou radost. No hele, takže jsi nejmladší, dobrý, ale slyšel jsem tam, že jsi začal skákat backflipy. Bylo náročné se k tomu propracovat? Tak bylo, já jsem z toho měl velký strach na začátku, začal jsem se učit na kole, asi tyjo, tak 5 let zpátky už. A měl jsem z té motorky velký strach, neviděl jsem jakoby, co to udělá, když spadnu třeba na hlavu, to jsem měl největší deprese z toho, že to spadne na mě a nebudu se moc vyhrávat z toho monotonu a všechno. Ale nakonec jsem se k tomu dostal asi před 2 rokama a od té doby to dělám a cítím se v tom neskutečně dobře. Jako přesvědčil si svoji hlavu, že to prostě uděláš? No, a nejdřív do Fompitu si to dělal? Do Fompitu nejdřív, tam jsem se právě hecnul jako nějak úplně z ničeho nic, že jsem prostě si řekl, tak pojď to zkusit a už jako je na čase, tak jsem to zkusil a hned to vyšlo na první pokus a funguje to doteď. Jako a na tu hlínu už v pohodě taky? Na tu hlínu pak to bylo. Ale už předpokládám, je to, já mám třeba problém s 3 šedé na lyžích. Prostě překonat tu hranici je to nejhorší a pak už to najednou jde, je to jako nic. Po první pokuse už zjistíš vlastně, že to je v pohodě a pak už to funguje. Jako no. Okay. A co ti pomohlo to překonat? Najít tu odvahu, překonat strach. Já to uměl do té doby na kole, na koloběžce, na trampolině, úplně bez problémů. A jo, tak to jsi frajer, to máš namakáno. No a říkal jsem si, jako, že to je stejný, ale furt jsem měl nějaký ten strach z té motorky, že je těžká, že váží 100 kilo, že na mě spadne a takové věci a měl jsem z toho jako respekt velký. Ale pak jsem zjistil, že to je vlastně úplně stejný, jak na tom kole, nebo na koloběžce, nebo na trampolíně a okay. Jako snadný. Hele, na co se ty nejvíc jako insider těšíš na zítra? Co uvidíš? A co zažiješ? Těším, tyjo, já se těším asi nejvíc na ty double backflipy pod Moláku, protože to bude asi úplně nejvíc. Oba to budou dělat poprvé na tvrdo, nebo jakoby na dopad, takže si myslím, že to bude úplně největší highlight jako týhle akce i pro ně, i pro diváky a na to se těším asi jako nejvíc, jsem zvědavý, jak to zvládnou. A ty si věříš jak na závod zítra? Já bohužel závod nejedu, protože bylo 12 lidí a Martin Koreň mi říkal, že se muselo 4 vyškrtnout kvůli času, takže bohužel já, Martin Koreň, František Máca a Ital Davide Rossi najedem závod, což mě teda hodně mrzí, že jsem se tam ale nevěšel. Jedete tu show související. Show jedeme, ale bohužel ten nebude mít tu šanci si tady zazávodit, takže tam mě jako mrzí dost, ale nedá se nic dělat, je to tak, tak snad příští rok nebo něco. A připravil jsi nějakou specialitku teda na tu show? Tyjo, specialitku ani ne. Jako co je vlastně tvůj nejoblíbenější trik? Tyjo, nejoblíbenější. Který rád skáčeš? Dělám jako rád vipy, to mě baví dost, snažím se v tom zlepšovat furt a to mě jako baví. A učil se ty kombinace v tom saltu, no, teď jsem se naučil jako tsunami backflip, to mě jako taky baví docela dost a furt se snažím dokonalovat, aby to bylo lepší a lepší. Paráda, hele, těším se na zítra, a ti to jezdí, měj se krásně, čau. Vteřinu. Tak, další pilot, který zítra poletí Gladiator Games je Libor Podmol, česká legenda, a já se ho zeptám taky pár věcí, stejně jako Peťáka. Čau Libore, zdravím tě. Čau. Prosím tě, řekni mi, jak se máš, jako co novýho u tebe? Slyšel jsem, že máš druhou knížku, že bude víc motivační, řekni mi k ní něco. No, druhou knížku mám tady. No, ukaž to. Tak jsem rád, že to vyšlo, má to 440 stránek, což už je docela taková vychle. Takový fajn, ani že jsem tam dal 26 videí podle QR kódu, takže když si vezmeš jakýkoliv telefon, tak pak tady dáš to a tady třeba uvidíš můj pád, když jsem spadnul a jasný. Tak, takže to je fajn. A jsem tam i nějaký, třeba tady citát do Tomáše Garrigue Masaryka, takže to jsou takový citáty motivační a myslím si, že to je takový jako dospělejší už i pro normální lidi, nejenom pro motorkáře, samozřejmě hlavně pro motorkáře. A jinak tak hlavně mám rád, že už je to za mnou a dokopaný do cíle vytisknutý a už tam nic nemůžu měnit, protože jsem nad tím strávil dost času. Je to 12 měsíců freestyle, jako 12 kapitol, rok 2017, jo? Takže tam jsou gladiátoři nějaký a tak různě. Jsi říkal, že jako i víc motivační, takže tam se začíná prolínat tvůj sportovní život s vůbec pohledem na život jako takovej. No, určitě víc tam jako, říkám něco nějak o meditacích a o tom, co prožívám při tom, když trénuju a o tom, o motivaci, proč to jako vlastně já dělám a proč by se věci měly dělat podle mě a tak, takže uvidíme, ale já jsem to nečetl. Vlastně Libor, že to je celovečerák, jo, že tady točíte. No tak to je dobrý, no a prosím tě, no, tak to ti gratuluji ty knížce a řekni mi, co se týče zítřka, na co se těšíš ty osobně jako člověk insider? Tak já se těším, až odjedeme ty double flipy s bratrem a plácnem si, že jsme to dokázali, jako protože to by obětovali jsme tomu hodně času jako těch příprav, ale protože poslední dobou ten trénink úplně nebyl a nebo nebyl ideální, já jsem byl taky, jak my byli jsme v Číně na světě, pak v Německu, pak já letěl rovnou do Austrálie, pak 2 dny doma, pak jsme jeli memoriál, ještě enduro závod a ty teďka o víkendu z toho, jak moje tělo mi řeklo, že už na mě jako tady s tím lifestylem kašle, že jsem z toho se nějakou nemoc ještě, že jo.
že jsme jako unavený, do toho jsme vlastně ty rampy jsem včera sváželi a tu naší nafukovačku, takže se na dnešek těšil, že to bude už jenom o ježdění a odpočinku trochu. Sorry, to jsou tvoje asistentky osobně. Co je to, co tady pražský? No takže tělo ti řeklo stop, jo? No prosím tě, já jsem z toho, co jsi říkal během ty tiskovky, usoudil, ty mluvíš o tom, že jste se připravovali na ty flipy dvojitý, že jste to trénovali, ale řekl si tam, no při tréninku to asi já nebudem, nechci o tom moc mluvit, radši když už si máme rozbít držku, tak radši rovnou před lidma. To je takový trošku buď anebo přístup a prostě dá se to vůbec takhle dělat při takhle nebezpečném sportu, kdy sice je to na jednu stranu tak trošku krasobruslení, kdy děláte furt to samý dokola, ale je to ve velké rychlosti, ve velké vejšce. Tak takovýhle přístup, jako hoď si kostkou. To není tak hoď si kostkou, ale jakože my jsme to na tenhle tvrdý dopad jako nedělali a jenom do foampitu zatím. Jenom do molitanu, to je jasný, jako to budou naše první double flipy, ale prostě my to máme takhle nastavený, jako když jsme... Myslím si, že spousta věcí to má jinak, ale bratr si to naučil ode mě asi chudák, takže vždycky, když máme nějaký těžký trik, tak ho rád děláme doma jenom do molitanu a potom na nějakým velkým závodě, nebo... No prostě člověk jako proto pracuje, ale nechceš si ublížit jako doma na zahradě. Když to tam chceš poslat, tak to uděláš ještě tady před lidma. Kamaráde, mě s tebe normálně mrazí v zádech, jako když to takhle popisuješ, že do toho jdeš tak trošku jako 50-60 ujíme. No, prosím tě, držím ti zítra palec, gratuluju k té knížce, ať se daří a dík za pokec. Čau. Čau.